neděli začal moderátor předávání cen Synodgy tím, že ročník 2015-2016 se vyvedl a že si všichni, co tam sedí, mohou zatleskat. Je to tak? Kdo si potlesk zasloužil a kdo naopak pískot? Zvedá se kvalita i úroveň domácí soutěže, nebo je po posledních kolech vše dobré zapomenuto a několik extrémních situací vrací ligu zpět do temných časů? O uplynulém ročníku přišli dnes do tak určitě diskutovat novináři sportu Pavel Hartmann a Jan Podroužek. Vítám vás, pánové, ahoj. Ahoj. Ahoj, dobrý den. Samozřejmě, jako vždy, úvod obstará Deník Sport. Titul Plzně, koruna střelců pro Davida Lafatu, nová éra pražské Slávie. Ale také naštvaní fanoušci, slabí rozhodčí a podezřelé výsledky v posledním kole. Takový byl ligový ročník 2015-2016. Letošní sezóna ukázala podle deníku Sport naprosto jasně a zřetelně, že český fotbal nutně potřebuje změnu a především důvěryhodné vedení. Tak, zvláštní obrázky, v podstatě, když se bavíme o sportovní soutěži, takhle nakonec. Když bychom ale na to trošičku pozapomněli, když byste každý řekli jeden svůj největší moment, anebo to možná bude jeden z nich. Pavle, začni. No tak největší moment pro mě je bohužel tenhle ten moment, protože ten jsem v životě v civilizovaném fotbalovém světě neviděl. Byla to ostuda kolosální, kterou jsme se bohužel dostali i na stránky BBC, Bildu, projeli jsme s tím svět a jestliže se takhle chce prezentovat náš český fotbal, tak je to pro mě katastrofa, je to totální ubohost a tady je třeba bouchnout do stolu a něco s tím udělat. Honzo? Můžu to rozdělit na pozitivní a negativní, nebo musím jenom ten, protože to negativní těžce převyšuje to pozitivní, těžce. A tak zkus ten pozitivní, k tomu negativnímu se hned vrátíme. Tak pro mě pozitivní je třeba to, že se Jindra Trpišovský uchytil v Liberci tak, jak se v něm uchytil. Nový trenér 40-letý, který má za sebou angažmá Viktorie Žižkov naposledy, ve druholigový ještě, tehdy byla druholigová. No a vlastně on skočil do klubu, který má ambice hrát do poháry a on to splnil, což mi přijde jako dosažení úspěchu ve velmi rychlém čase, postavil tým taky během krátké doby, takže to je pro mě jednoznačně pozitivní. A pokud negativní, tak se zase vrátím tady k tomu, co říkal Pavel. To je prostě ubohost, šílená, jako mě to tak znechucuje úroveň tady vůbec nejen fotbalová, ale vůbec jako lidská, když se tady nad tím pozastavím. Když vidím některé existence, bytosti, které tady fungují v tom fotbale, mě to jako znechucuje hrozně. No. Ty se ještě nadechuješ, Pavle. Já řeknu jenom pozitivní věc, aby mě nepovažovali tady lidi za věčního negativistu, tak řeknu, že velice pozitivní bylo působení trenéra Václava Kotala v Brně, který podle mého soudu tam ukázal, udělal absolutní zázrak. K trenéru se určitě ještě dostaneme, nicméně začněme asi tím tématem, který i fanoušci konec konců čekají, a to je Pilný jeh a to je ten závěr. Viděli jsme, co se stalo. Co říkáte tomu, co se děje vlastně jako i potom? Protože jedna věc je, že se něco takového stane, což je samozřejmě šílená věc, ale druhá věc, ta tiskovka, pan Tullinger. No, jestli mám začít. Klidně. Jako mě úplně jako odpuzuje už jenom fakt, že pan Tullinger tady rozhoduje o nějakých takových bytostech, jo. Protože on sám si myslím, že nemá o čem takhle rozhodovat, nemá koho mistrovat, koho kádrovat, on sám má máslo na hlavě. On sám je prostě pochybná existence, pochybná bytost a tady tyhle lidi rozhodují o těchto dalších lidech, kteří jsou na tom úplně stejně jako oni. Mně to přijde celý tady postavený na hlavu. Čteme tam v zákulisí ještě pořád pana Berbra i v téhle situaci? No tak já si myslím, že o tom nikdo nepochybuje, protože to není jenom pan Berber, ale máme tady šéfa svazu, který přímo spolupracuje s panem Berberem a on si tam neumí udělat pořádek. Já jsem čekal, že po takovémhle průšvihu padne okamžitě celé vedení fotbalového svazu, komise rozhodčích, všichni, protože to opravdu tím si český fotbal pod sebou podří větev. Ten už je opravdu úplně v bahně a už není na co čekat. Musí přijít noví lidi, všechno, ale k tomu se asi dostaneme. No ani ne, teď je asi teda ten moment. Nicméně, když říká, že předseda Peltas přímo spolupracuje s panem Berberem, tak to myslíš jak?
No tak on ho tam má jako nejbližšího spolupracovníka, furt o něm vykládá, jak je pracovitý, jak je vzor pracovitosti a tak dále a tak dále. Což pan Pilný údajně taky. No, ale to všichni... Ano, tady jsou všichni pracovití, no, ale přesně. Problém je v tom, že jsou pracovití absolutně nesprávným směrem. Oni by měli skutečně pracovat pro ten fotbal, pro jeho rozkvět, ale oni pracují pro to, aby ho zničili. A ani si to ani už možná sami neuvědomují. Ale po takovémhle průšvihu přeci pan Pelta si měl žádat hlavně do životí pro sebe. On tam měl přijít a říct, podívejte se, já tady jsem na výstavním střetu zájmů, pode mnou se fotbal dostal na takovou úroveň, že ligu řídí rozhodčí s 2 promile alkoholu. Tak to přeci není možný. Navíc ještě, jestli můžu k tomu říct, když lidi se ohání tím, nebo Pelta často tím, že má pracovitý lidi a on je pracovitý, já vždycky úplně jsem z toho rodivý, protože jako, jak my jsme tady s Pavlem taky pracovitý, tak už to máme jako v CVčku, že bychom mohli dělat na svazu v podstatě, nebo já nevím. Jako to, že mi někdo řekne, že je někdo pracovitý, neznamená, že rovnou může dělat na svazu, pak to dopadá, jak to dopadá. To je přeci základní povinnost, je pracovitost, o tom se nemusíme bavit, jo? Existuje nějaký precedens, nějaké zahraniční soutěže, by se někdy stalo něco takového podobného? Máte nějakou takovou? Tak jednou byl samozřejmě opilý běloruský rozhodčí, ale pokud my se chceme dostat na úroveň Běloruska, tak já jim tomu gratuluju, ale já se chci dostat na úroveň Německa, chci se dostat na úroveň Anglie a my s Honzou tam jezdíme na ty zápasy. Já jsem byl naposledy na semifinále německého poháru mezi Borussií Dortmund a Hertou Berlín a přál bych každému vidět tu společenskou úroveň 76 tisíc diváků na stadionu. Úžasná atmosféra, úžasná hra, protože ty lidi tam přijdou, protože tomu věří. Co pan Pelta myslí tou sametovou revolucí, o které mluví? Já ani nevím, já mu to ani nevěřím. Jako to už se podle mě říká několikrát, několik let se tady říká, že se tady něco změní, nic se nezmění, protože jako my pak řekneme, že to chceme po klubech, aby jako do toho kluby zajeli, ale kluby sami to neudělají, protože kluby, tam jsou ty gauneři, kteří dělají ten fotbal, jsou taky v těch klubech, tak ty to taky nechtějí změnit. Nic se nezmění, jako podle mě. My musíme najít osobnost nebo osobnosti ryzího charakteru, zdraví lidi, kteří do toho fotbalu přijdou zvenku a celý ho překopou. My nemůžeme chtít vlastně po kádrech, který momentálně fungují v tom fotbalu, aby ho změnili. Ty ho nezmění. Sametová revoluce, si do toho může jenom vstoupit, bude tím směrem, jakým jsme zvyklí to brát. To znamená, že se někdo obětuje. Já si myslím třeba, že se obětují jednoho rozhodčího provařeného. Můj osobní typ je Paták, že půjde z listiny ven. Oni mu mezi tím za to něco udělají, nějakou protislužbu, dají mu nějakou trafiku, aby se s ním vypořádali a všechno pojede dál, protože komisi rozhodčích bude zase vybírat Fatscher, bude ho vybírat výkonný výbor, schvaluje komisi rozhodčích, žádná samostatná liga, takže koho si tam asi vyberou tihle pánové? Chápal bych, kdyby tam seděl předseda Pelta už bez pana Tullingera, který by byl odvolaný. Nicméně přesto, není to na jeho hlavu až příliš mnoho, může opravdu za všechno on a nemá hodně pozitivních věcí, protože ať tady sedí kdokoliv, kromě sportovních novinářů, a tím myslím opravdu kdokoliv, taky vlastně chválí. No ale jako mně to přijde furt nehoráznost, tak aby se mu sám křivdili. Jako. Tak člověk, který si je vědom veškerých přehmatů a veškerých ostud a kaus ve fotbale, když v nich nefiguroval, tak si jich mimo, aspoň vědom prostě. Tak jak takovýmu člověku můžeme křivdit? Člověk, který je ve výstavním střetu zájmu, jak už tady říkal Pavel. My mu nemůžeme ani křivdit, jako. Ten člověk má co si zaslouží prostě, bohužel. A dopouští to on sám. Korunoval to podle vás zápas Jablonec Příbram? No tak ten to korunoval, bohužel to korunoval, protože tam, když si vezmete ty reakce jabloneckých fanoušků, hamba volali, jo, tak už předtím vlastně ty fanoušci jsou rozumnější už dneska než to fotbalové vedení, protože oni si přejí mnohem čistší ligu, nebo si přejou čistou ligu. Teď si pamatuju, že jsem byl na zápase Slavie v Jihlavě a tam potom vlastně slavističtí fanoušci psali na sociálních sítích, tohle my nechceme, aby nám rozhodčí pískal na rovinu. A není to až moc na druhou stranu zase vyhrocené, když se postavím do opozice. Jablonec se evidentně soustředí na pohár, pár hráčů sedělo, on nic nehrál, remíza 0-0, na druhou stranu Olomouc 6-0, to bylo OK? Ne, to taky nebylo. Porazí Teplice normálně 6-0. To samozřejmě nebylo OK, ale tady hovoříme o tom, že právě
to je ten systém, protože v něm každý má máslo na hlavě. Hmm. Olomouc, ať si vzpomene prostě na svůj postup do druhé ligy, taky se o tom hodně povídalo. Povídalo se o zápase taky. Myslíš do první z druhé? Ano. No. Takže tady vlastně v tom systému jedou všichni. Hmm. To znamená i pan Léber, který si teď vlastně taky u vás v novinách stěžuje, byť s Příbramím dvakrát prohrál. To jsou lidi, kteří si stěžují, když je jim křivděno nějak od rozhodčích, a když jim není, tak jsou zticha. To krásně vidíte na těch našich anketách, které děláme ve sportu, když se stane nějaká kauza, tak obvoláváme všech 16 klubů, aby se k tomu vyjádřili. No. A nikdo se k tomu vlastně, většina těch reakcí je takových, že buď se nevyjádříme, nebo že je všechno v pohodě, vlastně, když to tak řeknu. Takže oni najednou dostanou od nás tu možnost, aby řekli, chceme to udělat jinak, ale oni to neřeknou. To znamená, jim to vyhovuje a oni v tom jedou taky všichni. Je to taková česká hra o trůny. Nemusíme to sledovat na HBO. Pan Léber sedí ve výkonném výboru, tak kdo jiný by s tím měl něco udělat? Pan Starka říká, že tam ani nejezdí. No. Pan Léber. Jsou lidi, kteří mají funkci pro funkci. No. Hmm. To znamená, a ještě se vrátím k tomu poslednímu kolu. Lafata 5-0, co si mám myslet o tom? To je v pořádku, Lafata dal regulérních 5 gólů, je to náhoda, stane se to, nebo protože ty výsledky 6-0, 5-0, 5-0... Ne, tak já si myslím, že Lafata je v pořádku, že jo. Lafata přijede na Spartu Jihlava, která už je zachráněná, takže my nejsme takový profíci, jako Bundesliga, že přijedou na poslední kolo, i když teďkon Tottenham taky dostal ránu v posledním kole, že jo? Takže podvědomě ty hráči tohle... Takže aspoň tam fanoušci můžou být v klidu. No já bych řekl, že jako kdybychom se bavili o nějakých zvláštních zápasech posledního kola, tak Spartu bych úplně vynechal téměř. Jako to, že porazila Jihlavu 5-0, že Lafata dala 5 gólů, jako kdyby Jihlava hrála o trošku motivovanější, tak by dostala třeba jenom 4-0, jako, tak ono to je asi prašťák úhoď, jo. Takže Spartu bych to vynechal, to byl prostě jako fenomenální kousek jednotlivce, jako klobouk dolů před Davidem Lafatou, co jsem jako dokáže, a jak už je třeba i pohybově celkem omezovaný vzhledem tomu, jak stárne, a což je přirozený, to je příroda. Já bych ještě jenom, protože to zapadlo, vlastně vůbec se o tom v médiích ani nemluvilo, tak ta poslední fotka před tím zápasem, že jo, tam se mluvilo o Horníkovi, o Peltovi, pan Starka, pan Rogos, ale byla tam ještě jedna postavička, která pro mě byla nejdůležitější, protože tam byl Vlastimil Zpěvák, že jo, na té fotografii, a Vlastimil Zpěvák, všichni víme, kdo je, je to, říká se o něm, že to je vlastně šéf českého nebo pražského podsvětí, a to prostě pro mě už je to signál, že jako jsem věděl, o co se v tom zápase hraje. Tak kdybyste vyfotili dohromady 150 let v base. To jsou ostré slova. Pojďme na Plzeň, protože asi tenhle ten problém je rozebraný dostatečně a těžko s tím teď něco budeme dělat. Možná poslední otázka. Udělá s tím něco samostatná soutěž? Změní se to, jak mávnutím kouzelného proutku teď, když začne pan Svoboda vést? Dušan Svoboda se dušoval, to už od jména to, že s tím něco dělat chce, že si chce posvítit i na sestavování komise rozhodčích, že je mu tohle silně proti srsti. Já jako bych mu to i rád věřil, tak snad se mu to povede, a otázka je, jak moc ho k tomu pustí. No, ty myšáci z toho svazu, to je prostě... To je otázka. No. Jako, jestli se něco změní, nevím, jestli samostatná liga má tolik páky, aby prostě s tím opravdu hnula. Nevím, jestli se to dá spolehnout. No. Já si myslím, že samostatná liga má poslední možnost, aby opravdu s tím něco udělala. Už ta kontrolka svítí, už je víc křičet nemůže, ale musí mít k tomu páky. Že jo? My už jsme o tom mluvili, že samostatná liga nebude mít pod sebou komisi rozhodčích. Komise rozhodčích musí zůstat pod svazem z hlediska UEFA, podle regulí UEFA, a oni to budou sice se spolupodílet na tom navrhování těch lidí do komise rozhodčích, ale bude schvalovat výkonný výbor, FACHR, a já jsem tomhletom skeptický. Uvidíme, budeme se asi o tom bavit zase na začátku soutěže. Plzeň, je titul ve správných rukou? Podle mě v jiných ani být nemohl. Jak ukázala celá sezóna, tak Plzeň si došla pro titul, protože ostatní na něj neuměli dosáhnout. Neuměli hrát jako nějak na standardně celou sezónu, takže v podstatě je ve správných rukou, i když je to ve správných rukou v uvozovkách. No, pořád je to, já to říkám už asi po druhý, po třetí, podle mě je Viktoria jednooký mezi slepými. Pavle?
No, jako je rozhodně ve správných rukou, protože Viktor porazil dvakrát Spartu v přímém souboji, ale bohužel pro český fotbal my to musíme brát z hlediska možnosti se kvalifikovat do Ligy mistrů a tam je velký otazník, protože všichni jsme viděli, co Viktorka předvedla loni na podzim v evropských pohárech, kdy absolutně nestačila. Takže čekal jsem, že ten mistr bude o hodně kvalitnější. Oni měli velmi těžké vylosování. My jsme se o tom bavili před začátku jarní sezony. Všechno to zvládli, neskutečná série. A pak přijde poslední trojice zápasů, skóre 1-9. A i Leoš Mareš na svém Twitteru řeší, že to je znevážení ligy. I takovému člověku, který je tak sledován, to stojí za to, on je fotbalový fanoušek samozřejmě, aby napsal 1-9, znevážení ligy, potupa a tak dále. A to ještě slávista, že jeho slávě pravda tu Plzeň, takže on si ještě... No, je to totální neprofesionalismus, totální, absolutní a bohužel si to Plzeň dělá sama, protože po svých hráčích nešlape dostatečně celou sezónu. Asi bohužel máme tady hráče, za který musíte stát za zadkem, furt neustále nevím, jako, ale zřejmě, jo. A jako když vidíme ty fotky z oslav, třeba nevím, Liberský si sedne za volant, že jo, tím demonstruje svoje excesy z minula a Šádek si u toho s ním, že jo, sportovní ředitel Plzně, Šádek si u toho s ním plácá rukama, no tak jako my vlastně jako nekontrolujeme nebo neřídíme jejich nějaký profesionální životy a oni se pak chovají neprofesionálně a takhle to dopadá. Když bychom to porovnali s Leicesterem, který vyhrál úplně, asi ti by měli právo se totálně zbláznit. Teď jsem to chtěl říct. Že všichni. Já jsem se na ty oslavy koukal, na toho Leicesteru a úplně mi z toho mrazilo, protože jaká tam byla společenská úroveň. Vemte si, že před zápasem jsem viděl i jak pan trenér Ranieri představuje Andreu Bocelliho v kabině hráčům, že potom přijde plný stadion, oni přestože oslavovali den nebo dva, tak vyhrajou s Metou Swansea. Krásný je to zážitek prostě se vším všudy. Potom to vyhlášení, tam Ranieri bylo krásné, jak on si váží i toho majitele, že tam, jak jste si všimli, tak jak se fotil ten mistr, tak vlastně pan majitel, já bych zkomolil jeho jméno, Tak Ranieri sám pro něj šel, rozhrnul ty hráče a postavil ho doprostřed za pohár, protože on si to nejvíc zaslouží, protože on tam dává peníze, ale on tam hlavně vytvořil tu kulturu. On vyhodil trenéra, který morálně selhal. Všichni víme ten skandálek před začátkem premiéry. Těsně on vyhodil trenéra, který byl pro fanouška bohem. Kdo tady by to udělal? Tady si Šádek jde a plácne si s Limberským, že jo? Je to ze strany vlastně hráčů, protože na tom Twitteru, což pořád u nás je taková síť, která je považovaná za víc, teď nevím, jak to správně říct, síť pro horních 10 tisíc, když to takhle řeknu, ale samozřejmě to tak není. Ale i na všech ostatních sociálních sítích jel ten jeden hashtag znevážení ligy především. Je to o tom, že pijou nejenom rozhodčí v úzovkách, ale i hráči v těch posledních třech kolech, že to totálně prostě nezvládli? Víte, já jsem se nad tím jednou zamýšlel jako sám úplně doma, jsem si říkal, protože že tak fotbal jsme hráli s Pavlem normálně a ono určitý uvolnění atmosféry, já nevím, zajít si do hospody s klukama, to dělá tým. Uděláte si jako přátelskou atmosféru, více seznámíte a pak hrát jako kamarádi, tak to víc ten tým udělá, než když jako na sebe koukáte skrz prsty, neznáte se. Ale to nejde v sezóně takhle, že jo? A ty hráči evidentně pijou jako během sezóny, nechci říct všichni, ale prostě jako pokud se chovají takhle na hřišti, tak čeho to je, to přestali hrát fotbal, nebo zapomněli ho hrát, já nevím. No. Pojďme dál, Sparta. Kde přišla Sparta o titul? Tím, že hrála pohár domácí do poslední chvíle v úzovkách, nebo? Podle mě už na začátku sezóny. Protože si nepostavila dostatečně kvalitní tým, aby mohla hrát na všech úrovních tak, jak chtěla hrát. Možná jí překvapilo, že v Evropské lize došla až tak daleko, kde se jí vlastně ten tým rozpadnul. Protože bavíme se o zdvojování postů. Jasně. A naopak Sparta byla strašně chválená za svoji přestupovou politiku, že konečně to nebyly nějaké náhodné tahy. No, jako, ale pořád, málo. Pořád málo, pořád málo. Ona byla chválená jenom za určitý hráče, ale tady to její škemrání, tak my furt škemráme, my furt brečíme. Jako my nejdřív
chceme hrát Sparta, chceme hrát Ligu mistrů, chceme vyhrát domácí pohár, chceme vyhrát domácí ligu. Pan Šťastný řekne před začátkem jara, mám 22 členy kádr, který Sparta nikdy v životě neměla tady. Máme krásný, jsem maximálně spokojený. Uplyne měsíc a začne další brečení. Máme zraněné hráče, máme vykartované hráče. S kým máme hrát? Ty to přeci nedává logiku. Tak na jednu stranu říká, že má perfektní kádr, a když se začne prohrávat, tak zase už se to svádí a dělá se alibi na to, že nemám. Proč má Sparta tolik vykarkovaných hráčů? No, protože mají ty hráči špatný postavení při těch, protože musí faulovat. Tak oni by se měli zamyslet nad tímhletím. Bavíme se o Spartě, že o klubu, který má neuvěřitelný zázemí, neuvěřitelný finanční možnosti na český poměry. Takový tým si prostě musí umět dát dohromady tým, který bude zdvojený nebo strojený na všech postech a když bude teda schopný hrát jakoby na všech úrovních. Když bychom teď měli tipovat, jak dopadne ten srpnový a zářijový, řekněme, boj o Ligu mistrů, jak s Plzní, tak se Spartou, komu dáváte větší šance? No, je těžký to tipovat vlastně ve chvíli, kdy teprve přestupní období nás čeká a ty týmy se můžou hodně změnit. Jo. To znamená, že teďko je to ještě strašně brzo. Ale jako vidět teďka ty týmy a vlastně postavit do těch bojů hned třeba zítra, tak člověk by asi jako nečekal, že se dostanou do Ligy mistrů. Změní se filozofie toho týmu, co se týče těch přestupních věcí, co se týče posilování kádru? Tak je to pořád stejný lidi, tak já nevím, jestli se změní filozofie, to asi moc ne. Já, kdybych to bral z mýho pohledu, tak favorizuju spíš Spartu, která, beru to z hlediska těch principů hry, který platí na ten moderní fotbal, a který můžou prorazit v Lize mistrů, protože třeba Plzeň si myslím, že ona hrozně zpomalila a myslím si, že i ty hráči nedostatečně pracují směrem dozadu, což je teď vlastně, když jsem ji sledoval na Slávii, tak to jsem si myslel, že tam je parta výletníků nějaká, protože by neporazila ani okresní Přebor tím, jak hráli. Velké téma je teď Rosický do Sparty. Bylo by to dobře pro Spartu a bylo by to dobře pro Tomáše Rosického? Ani pro jednu stranu by to nebylo dobře. Tak jako my se tady bavíme o tom, že Sparta neustále nakupuje hráče, dělá to každou sezónu, nakupuje hráče za Zenitem, nakupuje hráče, vlastně jim dělá takový důchod hezký, takovou pěknou penzi. Bavíme se, já nevím, třeba o Tomáši Ujfalušim, o Radku Kováčovi. A já přitom těm hráčům nic nezazdívám. Ty přece za to nemůžou. Ty dostanou nabídku, tak ji vezmou. Tak jdou, to je normální. A to, že jsou starý, no, přece za to nemůžou. Tak se narodili, když se narodili, a je to všechno příroda, to je přece normální. Ale Sparta manažerský na tomhle s těmahle krokama totálně selhává. Jak si pomůže, že koupí Tomáše Rosický? Lid si myslí, že se ten tým úplně změní? A já hlavně, co si slibujete od hráče, který za poslední dvě sezóny odehrál asi dva zápasy nebo kolik? Pojďme rychle probrat trenéry, protože se nám zase chýlí čas. Co pan Krejčí? Je to trenér, který má sice fantastickou bilanci těch 16 vítězství v řadě, nicméně je to trenér, který teď je schopný posunout Plzeň do Ligy mistrů, což je absolutně klíčové pro Plzeň? Myslím si, že není z mýho pohledu, protože je tam několik varovných signálů. První varovný signál byl pro mě případ Limberský. Nevyřadil ho z kádru, okamžitě ho postavil do dalšího zápasu. V médiích to vlastně přecházel, nic se nestalo. Ještě je pašák Limberský, jak tady hraje po tom všem. Že jo? Čili to je katastrofa z mýho pohledu. Trenér se takhle prezentovat nemůže. Druhá věc, jeho přeliv teďko, ten červeno-modro, nebo co to měl? Sázka. Co to měl na hlavě? Je to sázka. Měl Ranieri přeliv, měl Guardiola po třetím titulu. Ten nemá ani na čem. Nemá na čem, ale podle mě osobnost trenérská tohle nemůže udělat, protože nemůže teďko, ty hráči ztrácí respekt. Chápu, je to názor. Pan Šťastný, stejná v podstatě otázka. Nesplnil hlavní cíl, pan Křetinský byl takový 50-50, protože v té evropské lize to vypadalo opravdu dobře, to byly fantastické výkony. Nicméně pak... Já třeba panu Šťastnému věřím, jako z jeho podle mě erudice a z jeho schopností trenérských, já si myslím, že on má na to, aby dotáhl tým k cílům potřebným, jenom si musí víc ujasnit, co vlastně chce tu sezónu, co vlastně chce od svého vedení. Měl by být dostatečně
důrazný a jako vyžadovat tým, který to opravdu bude schopný splnit. Protože já jako panu Šťastnému z hlediska jeho trenérských schopností věřím. Těžkou ta jeho alibistická prohlášení, to si myslím, že k němu nepatří ani ke Spartě. A druhou výhradu mám k němu v tom, že má zapracoval mladé hráče do Sparty a když mi potom řekne vlastně před pohárem, že ty hráče ani, že musí teprve poznávat trenér Ačka, tak on už je měl dávno znát. To přitom je prostě nestandardní. V zahraničí bavíme se třeba o Ajaxu s Pavlem hodně často a tak dál. Trenéři Ačka jsou naprosto běžně na každém juniorském zápase, na každém zápase mládežnických týmů, protože se zajímají o ty hráče, kteří tam jednou budou zabudovávat na pár let. Velké téma je samozřejmě Slávy a na to bychom vyčlenili celý pořad. Nicméně ve dvou větách. Bavili jsme se o panu Uhrinovi, jestli zvládne vůbec jaro a jestli na konci jara nebude na odvolání. Tak jak to podle vás je? No nakonec zůstane. Nakonec zůstane a asi i je to v pořádku. Tak Slávie neměla zase tým na to, aby nabourala první čtyřku a to asi měla velký oči až moc, jo, po zimní pauze. Takže já si myslím, že nechat trenéra je v tuto chvíli asi správná volba, protože oni by už začali dělat strašně moc kotrmelců. Oni zase chtějí přivádět nový hráče a do toho by přivedli ještě novýho trenéra. Já si myslím, že ten tým taky potřebuje chvilku si sednout, jo, aby něčemu mohl dospět. Slavě potřebuje dobrý management hlavně, a což pan Tvrdík jako nikdy nezajistí. Po včerejšku 81%. No, to pro mě to jako nevidím to dobře. Dneska finále MOL Cupu. My budeme vysílat tenhle pořad až v sobotu, takže už bude známý výsledek. Nicméně váš dnešní tip? Mladá Boleslav. Pro mě také Mladá Boleslav. Jednoznačně si je dokonce chtěl říct? No, já myslím, že tady se zase do toho projevuje trošku zákulisí. No. Já nechci jako zase vytvářet nějakou špatnou atmosféru nebo tak, ale podle mého názoru vyhraje Mladá Boleslav, protože se to hodí více lidem a stranám. Ještě poslední otázka mě zajímá, to je návštěvnost. Jak je možné, že první tři týmy, Plzeň, Slavia a Sparta, mají řádově 8 tisíc lidí a čtvrtý je v podstatě Baník společně s dalšími dvěma týmy, rozdíl 30 fanoušků, který z ligy celou dobu vypadává. Není to tragédie těch ostatních týmů? Neschopnost přitáhnout toho fanouška? Kde jsou ty lidi? A tak Baník je společenský fenomén. Musíme si uvědomit, že to je klub. Dobře, ale bavíme se o 4 500 divácích. Průměru. Já když budu chtít přitáhnout diváka, tak mu musím zajistit podívanou takovou, aby jí věřil. Aby skutečně věřil, že se rozhodne na trávníku a nevěděl už týden dopředu, jak to vlastně dopadne. Na to si myslím, že lidi chodit nebudou. Pánové, děkuju vám. Témat by bylo ještě spoustu. Věřím, že se k tomu dostaneme někdy příště. To byl Pavel Hartmann a Honza Podroužek. Díky, že jste přišli. Díky. Nashledanou. Pro dnešní tak určitě je to vše a někdy příště zase nashledanou.